Dobrý den, ahoj, já se jmenuji Petra Pacáková, mě neváhajte tykat, když se tady třeba dneska ještě potkáme na pivě a podobně. Já jsem z PPCB, dneska jsem si mohla díky Jim Beamu udělat výlet do Prahy, a protože jsem tady asi jediná Pražečka, tak jsem si vzala schválně takový výrazný outfit, abyste mě našli a mohli jste si se mnou dát pivo nebo se mnou pokecat o automatizaci nebo e-shopech, kterých se to dneska bude hodně týkat. Já dneska jsem si k téhle prezentaci dala hned 3 cíle, protože když nenaplním jeden cíl, tak třeba naplním jiný cíl. Jeden z těch cílů je takový praktický, předat nějaké informace, které můžete aplikovat, kterými si můžete inspirovat. Když nevíde tenhle ten první cíl, tak ten druhý je spíš takový motivační, jak třeba možná začít přemýšlet nad tím, co vlastně dělat ještě za těma klasickýma PPCčkama. A ten třetí je tím, že jsem poslední, když nevíde ani ten druhý cíl, takže to aspoň rychle uteče. V rámci vlastně práce marketiáků nebo specialistů, protože pořád se bavíme hodně o těch PPCčkách, o Google Ads, ale i dalších vlastně platformách, jako třeba i Facebook, tak ta práce se mění neustále. Ať už díky automatizaci, nebo vlastně smart kampaní, nebo teď AI a ChatGPT. A my se musíme hodně rychle přizpůsobovat. A v rámci toho mě by zajímalo, kdo vlastně si vzpomíná na tu dobu, kdy jsme bidovali ručně sestavy, museli jsme vylučovat všechny ještě ručně klíčové slova a všechno vlastně, skoro 80% té naší práce bylo hodně takové vlastně jako manuální. A tahleta doba už je pryč. Tady jenom tak ještě chci podotknout, že jsem chtěla ušetřit za fotobanku, tak jsem použila kolegy. Tímto jim děkuju za dnešní příspěvky. A v rámci vlastně té změny, toho, co se všechno vlastně vyvíjí, tak my jsme vždycky museli upravovat to, co děláme. Když už jsme přestali dělat tuhle tu repetitivní a manuální činnost, tak jsme se museli naučit nové typy kampaní, smart kampaně, museli jsme vyzkoušet, jak funguje smart bidding, začít tomu věřit, všechno to otestovat. Ale pořád to bylo hodně o tom, že jsme v těch kampaních, jsme v těch účtech. Teď je tady ale zase vlastně další doba a to je to, že už musíme jít trošku ven z těch kampaní. A záleží na tom, co my těm kampaním dáme, jaká data jim vlastně nalejeme, a aby vlastně mohla ta kampaň ještě lépe performovat, protože ta automatizace zkrátka jde neustále kupředu. A to, abychom mohli mít ta dobrá data, ta kvalitní data, ta správná data, aby to mělo ten požadovaný efekt, tak musíme jít ještě kousek dál a řešit to produktové portfolio, na které my vlastně inzerujeme. Ať už jsou to kategorie nebo produkty, ale musíme to produktové portfolio znát lépe než dřív. A to je vlastně i to, co tady chci dneska ukázat. To jsou právě některé ty metody, které my právě v PPCB třeba s klienty řešíme, protože my vyvíjíme nástroj na automatizaci vlastně digitálního marketingu a ty feedy, ty produkty, tak to je jedno z těch kórů, kterým my se zabýváme. Než se ale ještě dostanu k těm metodám, tak jenom chci v rámci nějakých jako back to basics tak ukázat, kde se v rámci té dnešní prezentace a toho, o čem mluvím, tak se nejvíce vlastně pohybujeme. Jsou to nějaké 3 základní části, samozřejmě my, pokud se na to podíváme více zblízka, tak mluvíme o tom performance marketingu a placených médiích jako Google, Facebook a tak dále, hlavně ty výkonnostní části a pak ty produkty. Když už se teda bavím o těch výkonnostních kanálech, tak jsem chtěla se tady podívat, jaký je trend na Slovensku. Je dost podobný, jako máme samozřejmě i v Čechách. A je vidět ten rostoucí trend těch sociálních sítích. Pořád se tam ale drží ta banerová reklama, která stále může být výkonnostní, stejně jako to vyhledávání, ale zajímavostí jsou třeba i ty aplikace, ty zkrátka samozřejmě hýbou světem. V rámci toho vývoje marketiáku nebo specialistů, protože já si myslím, že specialista PPCčkař, kolik je tady lidí, kteří spravují PPC kampaně? Google Ads, Facebook? Přihlašte se. Super, super.
Tak já si myslím, že specialista i tak je zkrátka markeťák. A už vlastně Filip Kotler, hrozně skvělá knížka, doporučuji, myslím, že ji všichni asi znáte, pánovi je jedna asi 90 let, tak už říkal, že ty dobrý markeťáci jdou ještě dál, než zatím, že z kampaní a z těch marketingových aktivit vyhodnotí, kolik to přineslo tržeb, ale musí řešit i třeba, jestli nějaký zákazník vlastně neodešel, nějaký vratky a tak dále a tak dále. A tohle je všechno to, co musíte řešit i v rámci třeba těch produktů. Takže, jaký jsou třeba ty produktové strategie? Samozřejmě na tom začátku je vždycky nějaká hypotéza, protože i to, co ukážu tady, se samozřejmě nějakým způsobem dá otestovat, vidět, jaké jsou výsledky, ale už určitě vy všichni máte data, na kterých si můžete nějakou hypotézu ověřit. Takže tohle je určitě důležité. Zároveň ale, když už chcete nějakou produktovou strategii realizovat, tak jak se k těm datům dostat? A jak vůbec získat ta dodatečná data? Je několik metod, základní dvě. Jedna metoda je, že to dokážete sami, což je ta nejlepší metoda. Nebo nejlepší, je nejrychlejší. Jo? A pokud tohle to samozřejmě funguje, tak neváhejte to dál objevovat a zkoušet ty věci, které si dokážete realizovat sami. Data z Google Analytics, další nějaké napojení, jsou konektory a tak, pobavíme se o tom. Ta druhá metoda samozřejmě je být kamarád s nějakým kolegou, třeba developerem, jak už tady vlastně Matěj zmiňoval, a nebo potřebujete i další lidi, kteří třeba nakupují produkt, abyste to portfolio lépe poznali. Já jsem si to trošku vlastně jako copywritovala, je to takový ask and task přístup, čímž vlastně chci definovat, že proto, abyste pochopili, jak to produktové portfolio je vlastně vůbec složeno, proč tam jsou jaké produkty, s jakou marží a tak dále, tak je potřeba se doptávat, ale zároveň to zatáskovat samozřejmě, zaúkolovat. A to i díky té automatizaci a tomu času, který vy získáváte díky všem těm automatizovaným vlastně řešením a možnostem a smart kampaním a podobně, tak to je to, co musíte začít řešit. Být neomluvní a opravdu si ta data vyžádat, no to není sranda, ve velkých firmách je to ještě náročnější, ale dokážete to, jenom to musíte neustále dělat, tak si pamatujte ask and task approach. Já jsem, když jsem vlastně si to tak jako libloval ve firmě, tak mi jako tleskali ve firmě a stáli, tak jsem jenom nechtěla, ať si musíte se zvedat. Oni to nemysleli ironicky teda, doufám. No a teď už těm strategiím. Jedna z těch strategií, tak protože i výkonnostní marketing, tak pořád samozřejmě prospektuje i nějaké nové zákazníky, určitě je získáváte. A třeba zrovna tady jeden report z Google Analytics 4, tak zrovna třeba je vidět tady na úrovni nějakých kategorií výkonnost vlastně i co do konverze poprvé nakupujících. A ať už je to tenhle report nebo jakýkoliv jiný, faktem je, že některé produkty nebo některé kategorie se pro získávání nových zákazníků hodí lépe, jsou efektivnější. Protože potřebujete třeba nejdřív získat důvěru toho nového potenciálního klienta a tak dále. Takže můžete koukat na tyhle data, samozřejmě na úrovni té kategorie, ale zároveň se můžete dostat až na ty produkty. A v tu chvíli tenhle ten produkt zase můžete vyhodit někam do Google Sheetu nebo ho někam exportovat a dál ho samozřejmě přilepit třeba k tomu feedu, kde můžete takovéhle produkty specificky distribuovat napříč různými inzertními kanály nebo kampaněmi a rozhodovat se, s jakým budgetem, s jakým cílem ten produkt tam teče. Velmi podobný přístup, byť to může být na podobných datech, protože jsou to tam ty tržby, tak je třeba z bestsellery. To je asi něco, co není nějakou novinkou. Já věřím, že už jste někdo k téhleté strategii měl šanci přistoupit nebo ji třeba otestovat. Ale vlastně podobnými metodami, jako jsou ty bestsellery, tak můžete využít i ty prospektingové vlastně produkty, řekněme, kde buď to můžete si do Google Sheetu z Google Analytics vyhodit tyhle ty produkty a třeba přes Supermetrics nebo dále je zase přilepit k tomu feedu. PPCB třeba máme rovnou konektor na Google Analytics 4, takže k tomu feedu můžete tyhle informace napárovat rovnou, olabelovat si nebo oštítkovat si ty produkty a zase rozhodnout, do jaké kampaně, kdy nebo do jakého kanálu může ten produkt jít. A nebo samozřejmě i tady je ask and task approach, ale já si myslím, že toho kamaráda vývojáře nebo toho kolegu si schovejte na ty těžší úkoly, které tady třeba budou za chvilku vidět.
U těch bestsellerů, proč vlastně to zmiňuji, když jsem říkala, že je to něco, co je poměrně běžné, tak to, co vídáme, je, že se třeba ten markeťák nebo specialista soustředí třeba jenom na ty bestsellery. Což samozřejmě v určitou chvíli je problém, protože ten bestseller nebo obecně skupina bestsellerů může v rámci tržeb toho e-shopu dělat opravdu jenom malé procento. Znamená, lepší je nezahazovat ty zbylé produkty, jenom právě bestsellerům a tím ostatním produktům nastavit jiné budžety, jiné cíle a tak dále. No, proto já tady mám právě třeba i statistiku jednoho vlastně jako klienta nebo nějaký průměr, kde třeba právě ty bestsellery v rámci těch držeb dělali v součtu 35%. No, a nechcete úplně z kampaní zahodit 65% produktů. Zkrátka nedává smysl, to jako nevyděláte. Ale můžete k něm přistupovat jinak, protože je rozsegmentujete, ne, že bychom chtěli moc nějak segmentovat, to už, ta doba už je taky pryč, ale ty cíle, ty target ROASy nebo ty jiné kampaně se k tomu dají využít. Další strategie, kterou já jsem si hodně oblíbila, ani ne tak, protože by byla taková, jako, že byste si na ní nikdy nespomněli, ale protože má strašně důležité otázky, na které je potřeba se ptát a který je dobrý rozklíčovat. Protože já věřím, že mít slevu ve feedu, to je něco, co tam má každý. To je úplně běžný, je to super, můžete to používat v inzerátech, automatizovaně to kdekoliv propisovat. Ale ptáte se, ať už CEO nebo kohokoliv, kdo nakupuje ty produkty, kdo stanovuje tu cenovou politiku, proč tam ty slevy jsou v takovéhle míře a jaký je ten jejich cíl? Protože jednou třeba z těch, nebo jedním z těch důvodů, proč tam ty slevy jsou, je třeba, že ten e-shop potřebuje zkrátka peníze, aby mohl nakoupit další produktové portfolio, prostě potřebuje ty kešáky. A co vy v tu chvíli vlastně, jaký je váš cíl? Protože podle toho účelu, jak jsou produkty zlevněné, tak by ten cíl se měl třeba i změnit. Takže v tuhle chvíli vy musíte prodat maximum a samozřejmě za nějaký rozumně vysoký ROAS, aby to bylo zkrátka i třeba profitabilní. Ale zase pozor, už třeba nemusíte vědět, že ty ceny nebo ty slevy jsou nastavené tak, že to začne vydělávat nějaký peníze až ve chvíli, kdy prodáte určité množství kusů. Tak to se slevama prostě je. Ten další důvod za těmi slevami může být třeba zkrátka, že je potřeba vyskladnit sklad. Je potřeba udělat místo na novou kolekci, na nový další věci a to je potřeba udělat hodně rychle. A to je zase trošku jiný cíl pro vás. Vy to musíte udělat maximálně rychle, protože ten sklad musí mít místo. Ale zase, když ten váš cíl je to rychlé vyskladnění, tak se můžete dostat až do příliš velké ztráty. Víte, co je tam maximálně únosná mez? Diskutujete to vlastně s tím klientem, nebo manažerem, nebo CEO, záleží, jak ta firma je strukturovaná a velká. A nebo takový typický příklad jsou sezónní slevy, nebo v rámci nějakých příležitostí Black Friday a podobně. Ale zase, nedělají se tyhle ty akce právě proto, že to pomůže zase nahajrovat nebo získat nové klienty, ty, kteří ještě u vás nenakupovali. No ale co když ten Black Friday nebo všechny tyhle ty věci tak nakoupili lidi, kteří ale už u vás nakupují dávno a vlastně to vůbec zase nesplnilo ten účel, proč tam ty slevy byly. Takže je vidět, že i za takovou jako banální strategii, jako je máme zlevněné produkty, tak se může skrývat docela zajímavá vlastně jako diskuze. Takhle to třeba může vypadat i v rámci automatizace, to je z PPCB, kde my třeba dokážeme na základě těch hladin, jakýchkoliv, který máme ve feedu, tak třeba segmentovat kampaně, tohle je klasický search, kde se automaticky vlastně produkty řadí podle nějaké výše slevy, znamená, že třeba tam, kde je velká sleva, tam se může stát, to jsou ty produkty, kde potřebujeme prodat to množství. A kolik z vás řeší, že máte nějaký konverze, ale vyprodali se ty produkty, které byly potřeba vyprodat, že i takhle to jde třeba dělat automatizovaně. Zajímavá strategie, taková hodně nadpřemýšlení, tak je doba obrátky. Zatím tam jsou nějaké jako dvě věci. Jedna věc je, že ten klient může mít, a ještě bych se vrátila doba obrátky, zjednodušeně za jak dlouho se ten produkt průměrně třeba vyprodá. A jedna z těch věcí je, kde vlastně tomu klientovi nebo řediteli nebo tomu nákupčímu, tak leží nejvíc peněz. Na jakém produktovém portfoliu nebo segmentu zkrátka leží nejvíc peněz
A jak to vy potřebujete prodat? Víte, který ty kategorie to jsou? A nebo to ten druhý přístup, a to je, že pokud se některé produkty vyprodají za den, za dva, jako opravdu na ně potřeba inzerovat, vyprodají se samé, nemůžete ten rozpočet ušetřit? Tohle samozřejmě je rozhodně na ask and task approach, kdy tady přesně jde do hry podle toho, o jakou firmu se jedná, může to být klidně i CFO, záleží. Důležitý v rámci těch produktů je vědět, co je to za produkty. Mají nějakou expiraci, je potřeba fakt to stihnout, je prodat, nebo jsou sezónní, nebo kdo nakupuje ten produkt, produkťák nebo obchodní tým, jak sleduje ty trendy, kdy ví, kdy co nakoupit a máte tuhletu informaci i vy? A nebo samozřejmě i dotaz k tomu, jak často může dojít k tomu, že se ty produkty vyprodají a nějakou dobu nejsou. Děje se to? Představte si, že máte nějakou ongoingovou kampaň, ona má nějaký výsledky, nějak běží a ty produkty, které vám fungují, tak ten druhý měsíc najednou nejsou na tom skladě. A ten výkon samozřejmě se změní. A vy, jako pokud neznáte to produktové portfolio, co se tam otáčí, co tam je, jaký se provedly změny, tak nechápete v tu první chvíli, proč ta kampaň, která běžela, najednou tolik neperformuje. Takže musíte sledovat i tuhletu úroveň. Takže když tohle nějak víte, už jste se pobavili v rámci těch diskuzí nad tou obrátkou, tak zase třeba to nejjednodušší, co můžete v tom feedu třeba mít, tak to je ta druhá část, ten task, a to je potřebuji mít tu informaci o tom, kdy se ten produkt vyprodá v tom feedu a s tím můžu následně pracovat. Marže, ta už tady zazněla, takže super. Mě by tady zajímalo, jaký vlastně, jestli se setkáváte s tím, že ten váš cíl, který dostáváte, tak je, že potřebujete mít co největší zisk s největšími tržbami. Je to něco běžného, co získáváte? Myslím, že určitě to někdo z vás zažil, nebo to možná i tak je, ale je to logický, kdo by to nechtěl. Samozřejmě každý chce největší zisk s největšími tržbami, je to jako oboje vlastně důležitý. Tady byl takový kovový zvuk, ale to bylo stejně zbytečně morbidní s babičkou. Tak, tady v rámci té marže, tak co je vlastně k tomu důležitý a k tomu profitu? Proč si nemyslím, že je dobrý se vždycky soustředit na oboje a že to vlastně jde? Protože ve chvíli, kdy plníte, řekněme, ROAS, tak v tu chvíli, když plníte, tak dostáváte šanci se soustředit na ty tržby, na to revenue. Ve chvíli, kdy neplníte ROAS, v tu chvíli neřešíte úplně možná ty tržby, ale potřebujete mít samozřejmě, mít fokus na ten zisk a podobně. Takže to vlastně je podobné s tou marží jako takovou, že zase je potřeba se nesoustředit jenom na ty nejmaržovější produkty, protože zase můžete vynechat ty produkty, takže neměli byste zase vynechávat ty produkty, které třeba mají nižší marži, ale udělají tu tržbu. No, zase podobné jako u těch bestsellerů. Kdybyste se soustředili jenom na profit, tak třeba ten e-shop nebude mít potom peníze na to, aby nakoupil další produkt. Takže je potřeba to vybalancovat. Takže i právě třeba k té strategii marže je dobré se dostat k tomu, že máte marži, ale k tomu máte i ty tržby. Abyste věděli, ano, marže je důležitá, má specifický cíl, má nějaký specifický budget, třeba větší, ale zároveň nesmí vynechat ten zbytek. Když se právě vrátím tady zpátky, tak tady zase jako velmi podobně. Jak dostat tu marži? Jde to technicky samozřejmě ask and task, ale i to jde třeba takhle jednoduše. Není potřeba to mít nutně hnedka na začátku na úrovni feedu. Důležitý je začít. Jde to třeba i způsobem na úrovni kategorií. Protože i ty kategorie a informace na téhle úrovni dokážete zase napárovat na ten feed. A i tahle úroveň jde spojit s vaším produktovým feedem a distribuovat po těch všech kanálech. Takhle vlastně to třeba potom vypadá i v PPCB, kdy máte klasický feed a obohacujete ho o všechny ty informace, které vám potom pomáhají realizovat ty strategie. A poslední strategie, tak je taková možná netradiční, tak je packaging. Historicky a vlastně pořád v současnosti, když se investují miliony a miliony, možná miliardy dolarů do balení. No, protože proč? Nebo do obalů těch výrobků. Hodně je to samozřejmě v produktech třeba charakteru jako tady Uncle Ben's. Ale proč? Protože tam tisíce produktů a
je potřeba se odlišit od těch tisíce produktů, takže hodně se do toho investují samozřejmě peníze. My jako specialisti a marketáci tak nemáme moc šancí jako ovlivnit to, jak bude vypadat nafocený ten produkt. Ale můžeme právě třeba i v rámci těch produktů tak řešit ty jednotlivé package, řekněme, nebo ty obaly, i třeba tímhletím způsobem v rámci třeba zrovna tady image editorem třeba v PPCB. Teďka do konce dubna shodou okolností 2 měsíce zdarma, když začnete používat. No a to je vlastně všechno dneska v rámci 20 minut, co dokážu. Abych to sesumírovala v takové té jako motivačnější části, tak rozhodně ten vývoj nás jako marketáků, nejenom specialistů, ale marketáků, tak jde tím směrem mimo ty kampaně. Znamená to, že na kampaně už musíte zanevřít, ale je důležitý řešit, co do těch kampaní dáváte a samozřejmě znát ta specifika toho produktového portfolia. Zároveň jsme si řekli, že některé produkty jsou lepší pro ten prospecting, že targetovat vlastně bestseller je opravdu jednoduchý, tu trubu už tam jako poměrně dostanete. Byť samozřejmě chápeme, Google Analytics nedávkuje to všechno, ale furt ten trend, pokud nějaká kategorie nejprodávanější v Google Analytics nebo v nějakém jiném systému, většinou je to vlastně i v těch klasických vlastně objednávkách. Jaké věci zohledňovat při strategii, třeba právě na produkty, které jsou zlevněné, zároveň ta doba obrátky, celá zajímavý téma, který můžete určitě dál nějak explorovat. A jak je to vlastně profit versus revenue, když máte třeba tu strategii na ty marže a vlastně dneska balení produktů v tom internetovém světě už taky máte dneska ve svých rukách. Tak jo, to je za mě dneska všechno. Já vám moc děkuju. Strašně mě potěší, když mi napíšete, dáte mi nějaký feedback, nebo mě dneska odchytíte a když třeba budete ještě něco sdílet, co vám přišlo zajímavý, tak z toho budu mít ještě větší radost. Díky moc. Thank you.